Ahoj, já jsem Maki a vítám vás u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady budeme utíkat něco jako z armády. Jo. Prostě escape, chápeme se, jako vždy, protože escape je vás tady očividně jako fakt bavej. A musím říct lidi, ta maskáčová mi fakt sekne. Ne. Jo, dobře, Vendovi taky, jo, nebudu cože, kecat. Cože, jedno je nebudu kecat. Musím říct, že maskáčová barva se mi hodně líbí. Taky nedávno jsem si pořídila kalhoty, jo. Ok, my se rovno do toho vrhneme, jinak okolo ta zelená je taková trošku radioaktivní. To teda, jako zvlášť, když ty máš tu nukleárku. Jenom, jo, jo, jenom jako trošku, jo. Budiš, my tady teda budeme jako zdolávat nějaký překážky, kdyby jsme byli v armádě, bohužel v dnešní době to u nás nějak není podporovaný. Ono to je v podstatě jakoby, že my jsme jakoby na nějakém výcviku no, armádním a my jako možná z jeho asi budeme chtít utéct nebo něco v tom stylu bych řekl. No jasný, kdyby jsme byli asi v jiném století, tak u nás taky chodíme, že jo, samozřejmě na armádu, nebo do armády takhle. Na armádu. Na, že, do armády, taková ta zkouška, což musím říct, že... Vždycky, když jsme se jako o tom nějak bavili, tak by mě to celkem jako lákalo, nebo zajímalo, jaký to bylo a tak. Jako fakt? No jasný. Dobře. Tak aspoň tady si to můžeme vyzkoušet, sice to není jako realistické, ale to nevadí. Samozřejmě, Vendovi už to nejde. Ale prdla, očividně bych byla spadl. V tom lepší. Ne, jak... teďko když spadneš, že to musíš dělat si v začátku. Jo, to nevadí. A protože bych měla padat. Znám tě. Tak. Bych spíš teda jako řekla, aha, že on spadne, ale okej. Okay. Hele, kdo si vezme jako loď? Myslím si, že musíme mít asi tuhletu, protože je taková ta zadarmo, jo? Ne, co? Jak jakože, počkej, au, tak mám jít tuhle? Jak jakože, vtf, aha, my tu musíme doplavat, to jsou zmetci. Jo, tak jdem plavat. Ta loď okay je jako jenom, že kdyby si jako to, do toho chtěla investovat robuxy, no. Jo, teďka momentálně, jestli jste si všimli, tak plavu, nevím, co to je za... plavací techniku, jo, kopání nohou a ruce vzadu. Nevím, jestli to víte vy, tak mi to napište do komentářů, já fakt nevím. Prostě ale mořská upřímně, pana. Mořská pana dělá nohama tohle. Ale prdlajs. A i tělem, jo, protože víš to, že mořská pana nemá nohy? Že nemůže kopat, jo, ale dobře. Vážně? No ne. Ale řekla bych, že bych se utopila, protože mám furt hlavu dolů. Jo. Vstává se, no. Tak hold, třeba vydržím pod vodou fakt hodně. Co? To se ničeho nedotknu a umřel jsem. No, očividně jo. Na toho dřeva se nemáš dotknout, jaj, ne? Jaj, takhle, já myslím, že to je jakože zarážka, ono prd. Ne. To je trapný. Tady očividně skáčeme na nějaký pilíře nebo něco takového, vypadá to tak. Oh, teďka nevím proč, ale má něco teďka, když čučím na tohleto, tak jsem si vzpomněla, kdo viděl díl u Simpsonových, kdy Bart byl poslaný na vojenskou školu, samozřejmě Líza šla s ním, protože chtěla a samozřejmě tam měla strašný peklo. To si vůbec nepamatuju. Protože to je hodně, hodně starý. Aha, no tak to je možná ono. Ale prostě, že jo, jestli kdo to viděl samozřejmě, tak tam mají nějaký takový to dlano, po kterém musí jakoby přelíst, což Líza je takovej ten, no, prostě holka, která prostě, prostě to nezvládá, holka. Ale Barty pak začne hezky fandit a zvládne to. A slyšíte to, Venda mi prostě nefandí. Ne. Spadí. Ten na mě suverénně prdí. Spadí. Očividně, tady si myslím, že asi když jsme sem skočili, tak se zaseknu v polovině pasu a zůstanu tam asi viset, no. Ne? To je klasický takový, ne, jako jasný, je to pneumatika, ale je to jak takový ten kruh, kdybyste měli do vody. Jo, to je pravda. No, to je jedno. Jdem dál, máme tady asi nášlapný minim, nebo aspoň to tak vypadá. Nesmíš se k ním... Mě prostě nějak dostat, no, ale by mě zajímalo, kdyby jeden z nás se toho... Aha, tak škoda. Já myslím, že jako vybuchneme oba dva, víš. Jo, fuck. Maki. Ale to byl fakt jako úplně miniaturní kousek, čeho já jsem se předtím dotkla, ale chápeme se, bylo to okolo toho, co, kde to prostě dělá divný zdy. No, to je no. Dobře, no. Tady očividně je škoda aut. Jo, ztroskotali tady trošičku v blátě. No, asi bych do nich jako nenajížděla upřímně. Tady máme, okej. Okay. A, barely. To, já myslím, že řekneš, koule. Ne, tady jsou barely, kde jsi viděl koule? Neviděl právě, já nevím, proč jsem myslel, že to řekneš. Je! Pak kdo je nemehlo, že jo? Já jsem zapadl mezi
Barely, už zase. Mezi koule. Ne! Podělaný barely! Okej. Okay. To tohle je jako... Dobrý. Ty barely mě nemají rádi. Dobře. V pohodě, já si počkám dneska na vendu. Dobrý. Vidíš poslední, no krása. Počkej, jako nahoru, jak mám vylézt? Já nevím. Takhle. Aha. Dobře, tak to mě nenapadlo jít takhle vedle, proto jsem čekala na vendu, co začne dělat. Takže prostě si nevěděla, tak jako prostě čeká. No, jo? Chápu, no. Někdo musí být pokusný králik. Dobře. Tohle mi normálně připomíná Minecraftu, jednu mapu. Jak musíte, no prostě, běžíte tam hodně, hodně rychle a pak tam musíte poskákat po tomhletom. Samozřejmě nesmíte se zastavit, protože vám to jinak dojde. A pak musíte na konci zmáčknout tlačítko. Teď už nevím, jaká to mapa byla, ale myslím si, že kdo asi ví, tak to asi vědět bude. Asi jo, ale jinak teď mám zase barely, takže jen doufám, že ty barely budou v pohodě. Dobrý. To je škoda, že se třeba nehybou, nebo když jste tam nějakou delší dobu, tak by se mohli jako spadnout dolů, jako to máme v Crashovi. Kurňa, podělaný pneumatiky. Co je oranžová liška? Co? Crash to není? No, Crash, no. Jo, je to Crash, jo. Jaže VTF, o čem makina zase mluví. Pardon. No tak tam to přesně je, že do prčisty si toho nesmíš dotknout. No. Tam přesně je, že jo, to, že vám to prostě spadne. No to je jedno. Kurňa, už jsem byl na konci. Dobrý, jsem na konci. Tady máme stany Ačka. To si děláš fakt srandu, já už jsem vždycky na konci a vždycky chcípnu. Tak zastav, ne? Ne. Teď můžeš zastavit. Ale... Ačkový stany jsou strašně hustý. Já nechci zastavovat. Teď jsem se toho třeba nedotk. Tím pádem určitě se dotkl, protože jsi stejně chcípnul. No chcípnul, no, ale ono to, mě to nemá rádo, takže kvůli tomu jsem umřel. Jo. Dobrý, jsem tam. Aha. Co s těma stanama? Jdi po nich. Okej. Okay. Co by si chtěl jinýho dělat? Jsem tam. No, vidíš. Já tady mám teda, pak tady máš nějaký divný žebřík, přes který stejně Kvenda spadnul. Ano. Jo. A tady máme očividně dřeva. Jsem tam. Který nevím, jak by asi takhle dali. Budíš. Ale můžeme spočítat, kolik jim je let. Jo, a kolik? Jeden, dva. Velmi náročné. To teda. Oho, tady máme... Dobrý. Dobrý, jsme tam. Dobrý. Jak nechci říkat, my jsme teprve v polovině. Okej, okay. Trošku tohle to mi dost do prčic připomnělo. Taky, úplně Ninja to samý. Ninja Faktor. Jo, to je pravda. Tam vlastně bylo, kde jste museli vlastně vyběhnout takhle do toho a chytnout se. A vylíst potom. Kdo měl taky vidět, že tady to pak nepokračuje, že jo? Tady opět máme oblíbené pneumatiky. Ty jo, takových pneumatik. Umaky nejsou nejdřív koule, teď jsou pneumatiky. Ne? Ne. Škoda. Co je tohleto, ježišmarja, vost otáčí. Jo, ale dost velmi, velmi... pomalu. Jo. Až moc pomalu, možná. Je, mohlo by to být rychlejší, to je pravda. Dělej, přeskoč to. Dobrý. Mám to. Teďka skáču do neznáma. Do děury. A máme tady postele, kde očividně asi spíme, takže teoreticky tohle budou asi nějaký takový ty provizorní kasárny. A co jsou sakra tady ty, ta voda? To je jako, že tady voda no, najednou... No, teče to prostě. I takhle. Prostě tam byly trubky, které tekly. Neřekni mi, že to je nějaký labirint. Nevypadá to na to, vypadá to, že je nějaká ulička. Jo, dobrý. Která se jenom točí doprava, doleva, doprava, doleva. Doprava, doleva, doprava, doleva. Ok, tady máme teda nějaký divný lasery, očividně. Takže nedotknout se, samozřejmě. A dobrý. Nový pohoda, jsem tam. Ok. Jo, teďka máme... Co je sakra tohle? Ale dobrý, že dávám, hele. Pojď, projdi. To stihnu. Jo, máme to celý, hele. Pohoda. Čekala jsem to horší. Jo, teďko nesmíme skákat, jo, takže pozor. Jo, dobrý. Když mohl začínat, když jdeš rovně a máš to hotový, tak to je trošku jako zvláštní, ne? Víš, proč neskákat? Protože to skákání by bylo rychlejší. Jo, takhle. Ono ti to trošičku jakože asi i láká, viď? Jako... Ne, jenom asi vás, který pospíchají.
mě by to lákalo, no. No právě. Takže, no, chápem se. Díky no. bohu, že mezi ně nepatřím. Což je škoda, že Venda samozřejmě neskočil. Cože? Tady mám takový mrňavý tanky. Tam by se asi vešel jenom jeden člověk a ještě by mu koukala hlava. No teda, já jsem si teďku zrovna říkal, jako jak bych tam jako v tom mohl být. No a ještě nohy by ti tam koukaly. Já teďku musíš tě tím proskakovat. Uhu. Ale teďka se připadám spíš než jako voják, ale spíš jako opice. Ne. No, ty mají taky rádi, ne? Tyhle ty pneumatiky zavěšený. Pořádná makanda opičák. Tady máme dokonce lano. Musíš do helikoptéry. To by mi asi nešlo. Pojďme jaký uděláme si fotku v helikoptéře. Tak, jdeme hezky skočit. Tady bychom si asi rozlámali všechny svoje kosti v nohách. Kosti v nohách. Kosti v nohách. Zajímavé přirovnání. No, ale jako jo. Jo. Prostě byste se úplně rozsekali, ne-li, že byste ještě vůbec žili, jo. Pravda. Jako, asi očividně nikdy tohle neskoušejte. Pravda. Pozor, hele, tady máme auta s tankama, kterýma se musíš vyhnout. Oni tady, jo, takhle jako jezděj. To byla taky dobrá hra na mobilu. Jo, to teda. Jako, znám to, no. Měla jsem tam hodně skinů. Dobře. Jehle, výtah. Okej, to jsem nestihla. Já už jedu nahoru. Počkej, teď už to nejde dolů. Teď to jde dolů u mě jako druhý patro. No jasný, tam pak taky jdeš. Tak? Dobře, já jsem to teďka teda vyjela, já jsem tam tak to dobrý, jednou to. Spadla. A pozor na to, Maki, když spadneš, tak to děláš ty od začátku, musíš zase tím výtahem nahoru, jo? Okej, tak to nechci, protože to fakt dlouho trvalo. No a hlavně tady tohleto, čuš na to, ty kráso. Jestli to oba dva poděláme, tak jsme v řiti. Mám to. Dobrý, prosím tě. Pohoda. Ještě dál jsem skočila, než jsem měla. Jo. No počkej, ty si nesmíš to dotknout, jaj. To jsem nevěděl. Sakra, ty jsi do mě šťouchla. Prdlajs. Žádný prdlajs, šťouchla do mě. Ty jsi šel moc rychle zase opět, že jo. Jako vždy, znáte to, Venda... Co? Co? Vždyť jsem se ničeho nedotkla, vždyť jsem tam stála. Vlastně ty mě ani nemůžeš šťouchat. Protože to teďko v sobě. Prostě seš jenom zbrklej. Ne, musím to někoho svéct. No jasný. Prostě Makanda za to může. Škoda, že tady... Kurňa! No tady jsem chcípla předtím taky. A to jsem jenom stála. Škoda, že to nezajde úplně dolů, že byste normálně mohli jít a nemuseli byste furt jenom skákat. Jako jo, no. To je takový proč otravný furt trošku. Proč tamto? Ale očividně to budu mít rychlejší než Venda, což je... Super. To není super, co je na tom super? No to... Jak si srandu? Kolikrát ještě Venda umře? Ale ty rohy jsou těžký. A to zvládneš. Dobrý, takhle. Vidíš to? Okej, já si myslím, že půjdem asi dál. Ne. Dobře, tak čekám na něj. Krása, zvládl to. Stihla jsem se podívat i na mobil. Jednou. Až tak byl pomalej. Je. Yeah. Cože? Já ti dám, že jsem byl pomalý. Ty jsi to zkazila? Jo. To je dobře, to rád slyším. Protože jsem nečekala, že to ještě nevede dolů. Jo takhle. Pozor, tady se asi nesmíš toho dotknout, předpokládám. To vypadá tak hustě. Jo, nesmíš se toho dotknout. Okej. Okay. Já jsem to zjistil, protože jsem umřel. Když mám ty zpomalený jak sviň. Dobrý, mám to. Na první pokus. Jak jsi si randu? Vidíte? Jsem prostě lepší. Škoda, že tady nejsou žádný takový typ počítání těch... Těch smrtí. Jo. Vidím? Já si srandu. Vidí, jsem chtěla říct místo lidi. Nebo řekla jsem vidím místo lidi. Zkuste lidi. Zase opět počítat. Vím, že to říkám pozdě, ale zkuste nám spočítat smrti. Fuj. Co je? Mám jsem spadla. Skočila jsem na svoje úplně pidi-midi paty. Hej, ale to fakt už není normální, já tady umírám a ani se toho nedotknu. No, vidíš. Já, jak to mám sakra dát? Já nevím. Dobrý, tak já už tady zase opět čekám. Venda, dáme mu čas prostě, zkusí to a udělá to prostě, já mu věřím. Podělaný stěny. Venda se už k nám hezky blíží. Samozřejmě jsem chtěla říct, jo, zvládne to i bez smrti. A ty jsi to zvládla? Jo. Ne, kecáš. Ne, fakt jsem to zvládla bez smrti. Kecáš. No, nekecám. Žmat se tohle.
Očividně to za tebou padá. Jo, ale najednou z ničeho nic ne, někde ti to jako začne i se hejbat. Dobrý, mám to. Co to bylo, jak ses tam najednou úplně totálně zatočila? No, protože jsem musela jít na stranu, protože tady někdo mi to... Kazil, chápu. Jo. No, jasný, no. Počkej, tak jak to mám to dát zase. Tady půjdem hodně, hodně opatrně. Teďka se mi nelíbí, že tady mám hodně, jako fakt hodně lidí na tom svém. Jak to mám dělat? Máš jít po balu. Do prčic. Dobrý. Do prčic. Musíš jít po balu do prčic. Jo. A dobrý, jsem už v polovině. Šikulka. Ještě hodně skoků mi chybí. Chtěla jsem říct, fakt už pár. Mám to. Já ještě ne, tady to je jako fakt mega pomalu. Navíc, jak jsme tady tři, tak to je takové hodně nesympatické. Už jste jenom dva. Dobrý. Za chvíli by mohl být už jenom jeden. Ne, samozřejmě, já, že to ne. Nebyl on. No právě. Pojď. Krása. No, vidíš, máš dobrý. To. Počkej, jít ho do finále? Kam jsem to... Jo, ty musíš skákat takhle, no to je kravina. Dobrý, dobrý. Zvládla jsem to. Mám to. Škoda. Cože? Co to? To byly najít správné dveře. Jo, tady to asi nebude. Jo, vypadá to na to, že fakt musíš najít správné dveře. Tam to asi nebude. Ty jsi to našla? Ne. Furt se otvírají, zavírají dveře, boha. Toto je ten tvůj labirint, co jsi chtěla. Jo. No to jsem právě nechtěla. Ale prdlajs. To jsem právě nechtěla. Jsem asi ne. Tak na druhou stranu. Je to tady teda docela jako zmatečný, ale myslím si, že jsem našel správnou cestu. Jo, my už asi taky. Možná. Asi? Jo, já mám konec už. Jako vážně, jsem na konci. Mám to! A tam už je finále. Super. Měla jsi jít maky za mnou. Super. Jako vždycky. A já nevím, proč mám takový štěstí na to. Já taky nevím, už mě to začíná štvát. Dobrý, to, teďka jsem tady ještě k tomu sama. Jo, ne, já si jdem tudy. A možná se tam nějak dostaneme. Jsem ti jako furt stále blíž, jo, upřímně. Dobře. Ale samozřejmě je blbý, že všechny ty dveře jdou přesně na střídačku. Že projdete jenom jedny. A možná jsem to našla. Ano. Našla jsem to. Krása. Checkpoint hlavně. A jdeme dál. Uí. Za toho se to úplně všechno ničí. Dobrý. Vypadá to, že stíhám. A jsem winner. Jsem rychlejší jak maky. A to vlastně ne, protože jsi začal dřív. Ne. Ale nějaký trail mám za sebou, koukej. O, to vypadá hnusně. Ale prdlajs. No nic, já si myslím, že mně se to líbilo. A vám taky. Duha. Ale my to tady končíme. Napište mi do komentářů, na co jsem se samozřejmě ptala, dejte když tak like a my se uvidíme do dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.